tomu mámo vnuku, ukažte také mámo vnuk, jest vnuková na lávce. Pane Nový je 3 roky po smrti, tedy máme na mysli po znovu narození a 3leté děti mohou jen v doprovodu statné ošetřovatelky, protože už chodí skoro jako 3leté dítě. Zdraví vás máček, přestože je mrtvý káček, Pane Nový! S ršícím humorem a letos si veršu